Čau lidi, máme tady třetí part vycházka z Albertu. Jdeme. Jako mě teďka přijde, že je trochu teplejší, jo. Ale nevím. Jako nepřijdem, jo. Tyhle cedulka blbá. A mně přijde, že je to neprší. Naopak, my půjdeme totiž ještě jednou prostě. Takže se na to těšit. A jo, no. My jdeme. Ej, čup kámo na toho borca, vole, tady jezdí. V zimě tady jezdí na kolobce, ej kámo, borec až nakonec. Borec nakonec tady vole jezdí na kolobce. Kámo, dobře, on frajer. Takhle vypadá, asi to nevidíte, ale jako poprchává tady sníh. A vole, já se těším, že umím si být dokat! Pičo, vole. Ty vole, pomalu! No, takže lidi. Ajaj. Ona mě okradla o 2 korun. Ne, dobrý. Mám všechno. Kam jdem do mě, zima zase jako korbu. Kamu další frajery tady jezdí na kolobce. Dobrý, on. Co? Už jsem byl vodě. Takže lidi, jo. Jdeme, jo. Jo, kouknu to tady. Ale ne zase tak moc. Že třeba jako, že včera nebo vlastně před 14 dnama to tady kousala na kokos, jo. Kamo, ale teďka hovno tady, vole. Nic to nedělá, absolutně nic, vole. Hele, pak bude mít ještě jednu sérii. Ale jako bude to trochu třeba odpoledne, jo. Kamo, dneska vychází už třeba 8. video. A to jsem vám říkal do toho prvního videa, nebo 3. možná, že budou vycházet 2 videa denně. No, jenomže, já je sice natočím, ale nemusím je vydat. Dobře, udělám to pro vás, za to, že jste to vy, udělám to, že to všechno vydám, ale vy uděláte to, že mě do komentářů napíšete, ne, no já nevím, jestli dneska to uvidíte, jo, ale prostě uvidíte to video, tak tam napíšete, hnedka pod to, tak tam napíšete, jo, prostě třeba tady bydlím, jo. Prostě od Alberta kuřím, víš co? Takhle. Vezmu tohle. Si víte, co to je. Tak. Odemču si, kámo. Vole lidi, mě to nejde. Ale lidi, jo, tak tohle je asi konec videa. A tady já se budu pokoušet.